Já vám přeji krásný den u tohoto živého vysílání tady na stránce Detoxikuj život, které odpoví pouze na jednu z mého pohledu zcela zásadní otázku, a tou je, proč se nevyplácí dívat se zpátky do minulosti. Víte, mě tato otázka velmi často chodí ve vašich e-mailech, já jsem na ní jenom včera odpovídala asi 4x a došlo mi, že to je tak zásadní téma, které se váže k zákonu přitažlivosti a k tomu, jestli prospěšně anebo neprospěšně budeme vytvářet náš život, že jsem se rozhodla, že vám tímto živým vstupem na tuto otázku odpovím a zároveň těm ostatním třeba objasním, jak to teda s tou minulostí je. Já bych na úvod tohoto vysílání chtěla říct, že minulost jako taková pro nás nemá prospěšný význam. To znamená, pokud se chceme pohybovat v nějakém časoprostoru, tak minulost, ať už je dobrá, anebo je špatná, nemá pro nás žádný valný význam. A pokud nebyla dobrá, tak už vůbec ne prospěšný význam. A já vám teď vysvětlím tady v následujících 10 minutách, jak to je, jak to funguje a proč bychom se od ní měli odklonit. Možná i vy znáte takové ty situace, kdy třeba přijedete na chalupu, kde jste strávili dětství, nebo přijedete na návštěvu k rodičům do domu, kde jste zkrátka vyrůstali. A určitě znáte vy všichni takový to, jak vás pohltí ta energie, která tam zkrátka v tom místě je. Pokud jste měli třeba krásné dětství, tak vás pohltějí takové ty hezké vzpomínky. Někdo je schopen ve vzduchu cítit tu vůni toho cukroví nebo tu vůni vůbec, jakoby, která se linula tím bytem. Jo? Každá ta domácnost má svoji vůni, že jo? Nebo jakoby, podle který my ji rozeznáváme. A spousta z nás přijede třeba na chalupu a okamžitě se vám vybaví letní prázdniny. A teďkon jste vtahováni energeticky do té minulosti. A teďko, proč to není dobrý, nebo proč to nemá pro vás prospěšný význam? Víte, my jsme jako bytosti tady v té pozemské realitě objektivně velmi krátkou dobu. A má to svůj význam, protože my jsme neustále vyvíjející se bytosti a měli bychom se posouvat dopředu. Směřujeme dopředu, jo? To znamená, neustále se všechno mění a my bychom se měli kultivovat a posouvat se dopředu. A ve chvíli, kdy vy se začnete vracet, ať už myšlenkama, anebo vůbec celkově jakoby do té minulosti, tak se můžou dít dvě věci. Pokud je ta minulost špatná, pokud ve vás vyvolává neprospěšný myšlení, pokud jste v ní prožili nějaké neblahé věci, nějaká traumata, negativní věci, to znamená něco, co zkrátka si nesete v tom pytli těch vzpomínek na zádech, tak se akorát dostanete do stavu, kdy vy se energeticky přeladíte do toho, co bylo a vtáhnete to do tohoto bodu přitažlivosti. To znamená, pokud dáváte hodně myšlenek svojí minulosti a neustále každý den přemýšlíte o tom, co jste udělali před 5 lety, před rokem, před měsícem nebo byť před hodinou, tak všechny tyto věci spojené s tou energií, která se vám nelíbí, která pro vás nebyla dobrá, vtahujete do tohoto aktuálního bodu přítomnosti a děje se to, že to vytváříte, byť nevědomě, znova. Vytváříte tyto věci znova. Proto tolik lidí, například, kteří jsou ve vztahu s alkoholikem a vystoupí z něj a pořád o tom přemýšlí, jaký ten vztah byl, kolik jim vzal roku, jak to probíhalo a on mě mlátil, on mě nemlátil, on mi lhal, ona mi lhala. Tak jakmile vy tomu dáváte tu pozornost a ty myšlenky, tak to vtahujete do té přítomnosti. A velmi často se pak děje to, že ten člověk opět potká alkoholika, který na první pohled se jeví úplně jinak. Znám spoustu lidí, kteří třeba tento vztah specifický s alkoholikem zopakovali 3x dokola, než jim došlo, o čem je ta minulost a o čem je ta energetická linka. To samé, co se týče traumat. Proč někdo nemá neblahou zkušenost v nějaké oblasti celý život a někdo po té jedné jediné zkušenosti si ji dokáže zhmotnit v této materii třeba 5x za sebou? Proč někdo říká, že má smůlu na partnery, kteří ho oberou o peníze nebo kteří ho podvádějí
nebo kteří dělají nějakou věc, která se nám nelíbí a tak dále a tak dále. Protože my, dokud budeme žít myšlenkově v té minulosti, tak neustále z této minulosti děláme přítomnost. Každá vaše myšlenka, kterou posouváte směrem do minulosti, se zkrátka aktivuje, ta situace se aktivuje, ta energie se aktivuje a vy ji vtahujete do přítomného času. To znamená, ať vy už myslíte zpátky do minulosti, anebo myslíte dopředu do budoucnosti, tak všecko vytváříte teď v tom aktuálním bodě, ve kterém jste. A to je velmi zásadní si to uvědomit, jo? Protože pokud vy chcete změnit svůj život, pokud se vám nelíbí, co jste udělali, pokud máte pocit, že byste za to měli pykat, pokud máte pocit, že byste měli nějak to vyřešit, nějak se v tom prohrabat, nějak zjistit, proč se to stalo, prosím vás, nedělejte to. Nechte minulost být a nasměrujte do přítomného okamžiku myšlenky na to, co chcete žít, myšlenky na ty pocity, které chcete cítit, myšlenky na té situaci, které chcete prožívat. Pokud to neuděláte, budete pořád dokola vytvářet to, co už tady bylo. I kdybyste to udělali 10x, tak se vám to v tom životě projeví 10x. Hodně často mi také chodí otázka, proč ale nemyslet na to, co v minulosti bylo dobrý, co bylo skvělý. A na to bych chtěla odpovědět následovně. Ono, když budete přemýšlet o tom, co v minulosti bylo perfektní a vzbudí to ve vás nějaké radostné nebo příjemné, prospěšné pocity, tak se nic až tak špatného nestane, ale stane se to, že každá ta vaše myšlenka, která vede do té minulosti, zbržďuje váš aktuální vývoj, zbržďuje ten váš posun dopředu. My tady opravdu nejsme od toho, aby jsme se neustále, jak jsme učení, aby jsme asi zřejmě pykali a dostatečně za to přijímali takovou tu zodpovědnost a abychom se uměli pěkně sebe obvinit, mi přijde, že ta společnost nás do toho tlačí, tak my jsme neustále tlačeni do toho, aby jsme pořád na tu minulost mysleli. A říkám, když budete myslet na dobrou minulost, tak ano, v aktuálním radostném pocitu se vám nemůže nic až tak špatného stát, ale nebudete se vyvíjet dopředu. Budete stagnovat, budete stát na místě. Jo? Ještě jednou, ta naše linka tady na té pozemské pouti, v této hmotné realitě, kde právě jsme, je velmi, velmi krátká. Z toho objektivního hlediska je to pár roků. Jo? Z našeho hlediska my říkáme prostě několik let, ale z toho objektivního hlediska toho vědomí to je velmi krátká doba. A opravdu tady nesetrváváme proto, aby jsme ve 20 něco udělali, něco se nám nepovedlo, aby jsme něco pokazili. A pak od 20 do 50 o tom přemýšleli a říkali si, že ten náš život už stojí na prd. Protože se nám stalo to a to, protože nás někdo okradl, protože nás někdo přepadl, protože nás někdo podvedl, protože nám někdo lhal, protože nám někdo řekl, že jsme k ničemu, protože nás někam nepřijali, nedodělali jsme školu, blablabla. Jsou toho tisíce, tisíce myšlenek, které my neustále máme v té naší hlavě a které my vytahujeme, jak kdyby to byly zlaté cihly z té minulosti a pořád se jimi do nekonečna trápíme a zaobíráme. Prosím vás, nedělejte to. Ve chvíli, kdy pochopíte, že tady, jak teď jste, jak teď tady spolu jsme, jak tu teď sedíme, nebo někdo stojíte, někdo jdete, to je jedno, tak když vezmete tu vaši myšlenku, tu vaši vzpomínku, jak my to rádi nazýváme, a začnete se jí zaobírat, jo? Teď myslím tou špatnou, tak právě teď tady v té energii, kterou vyvolají ty emoce, které přitom zkrátka budete cítit, nevědomě vytváříte znova potenciál k podobné situaci. Přestaňte to dělat. Přestaňte to dělat alespoň na pár dní. A kdykoliv vás napadne myšlenka, která se váže k minulosti, tak řekněte děkuju, že tady jsi, nebudu se tebou zabývat a dosaďte si tam prosím vás myšlenku na cokoliv, co si přejete. Na jakýkoliv pocit, který chcete cítit. Na jakoukoliv věc, kterou byste ve vašem životě chtěli mít. A zaobírejte se tím, že si třeba budete 5 minut představovat domek, v kterém chcete bydlet.
nebo že budete 5 minut si představovat, jakou budete mít radost, až se vám povede XY. Nebo si budete představovat, jak trávíte třeba teď situaci s dítětem, která víte, že vás vždycky uvede úplně do takového toho radostného rozpoložení. Udělejte to takto. Pokud vás napadne něco z minulosti, co se vám zdá fajn, třeba, já nevím, narození vašich dětí, takové ty hezké věci, které si taky často vybavujeme, listujeme v albech nebo ve fotkách, zkuste to dělat co nejméně. Zkuste to dělat co nejméně. Pokud teď jste v negativní situaci, tak vám to může na chvíli pomoct dostat se do té radosti. Potom ano, berme to jako dočasnou pomůcku k tomu, aby vy jste se dostali do bodu, kdy už dokážete ty dobré emoce a myšlenky vytvářet tím, co chcete, a ne tím, co už někdy bylo. Pokud se vám to povede, tak vás nemůže nic brzdit. Ta vaše bytost se bude neustále vyvíjet dopředu, ten potenciál té bytosti půjde nahoru a vy můžete úplně a zcela přetvořit celý váš život. Víte, já vím, že se to hrozně, hrozně snadno říká, nebo hodně snadno říká, a je velmi složité, alespoň ze začátku, tu naší mysl obalamutit. Ale je to jenom a jenom o tom, že nebudete jako stroje, kterými lítají v hlavě nevědomně stovky myšlenek, ale že budete vědomně se koncentrovat na vaše myšlenky. Nemusíte všechny zachytit, ale zachytíte pocit. Zachytíte pocit, že se necítíte dobře. Nechci po vás, aby vy jste si pamatovali 1000 zlých myšlenek, které vám takhle projíždí hlavou, jak metro někde ve městě. Ale chtěla bych po vás, abyste se zamysleli nad tím, jaký máte pocit. Pokud jdete a necítíte se dobře, pokud telefonujete a necítíte se dobře, pokud s někým mluvíte a vy to moc dobře vnímáte, že se necítíte dobře, tak pro Boha přestaňte to dělat a začněte vědomně vybírat to, o čem mluvíte, to, na co myslíte, a z toho poplyne to, jak se budete cítit. Vyzkoušejte to. Vyzkoušejte to. Dejte si alespoň těch 5 dní, kdy opravdu ve chvíli, a může to být 100krát denně, může to být i vícekrát denně. Prostě když začínáte něco měnit, tak samozřejmě to není jednoduchá cesta a je dobrý si přiznat, že vás to bude stát úsilí. Je to dobře, je to v pořádku, ale pojďme si říct, že když prostě ucítíte, že se cítíte na nic, že se cítíte na draka, že zkrátka vaše emoce vůbec nejsou fajn, takže začnete vědomně dávat myšlenky tomu, co si přejete. Co byste chtěli mít ve svém životě? Položte si otázku, co bych chtěla mít? Co bych chtěl mít? Chci mít vztah, prosperující vztah? Nebo chtěl bych mít uhrazené dluhy? Nebo chtěl bych mít domek? Nebo chtěla bych mít, já nevím, nové džíny? Chtěla bych jet na cestu kolem světa? Chtěla bych mít miminko? Cokoliv, prosím vás, a představte si, že to právě do vašeho života přišlo. A ty emoce, které byste cítili, musíte naplno prožít. Pokud to dokážete a pokud budete tuhle hru z našeho lidského pohledu hru, z pohledu zdroje, naprosto zásadní věc, kterou by mělo umět každé dítě na základní škole. Pokud budete tuhletu hru v uvozovkách hrát co nejčastěji, tak máte obrovský potenciál změnit váš život. Začnou se bortit kulisy, začne to, co je nefunkční, to, co vás drtí, to, co vás trápí, to, co prostě tady nemá být, to se bude bortit, to bude se drolit, to bude odcházet. A zároveň vám do života budou plynout nové skutečnosti, nové situace, nové lidi, nové podněty, inspirující podněty. Protože pokud vy jste tady na tom vysílání právě teď, tak to není náhoda. Není to o tom, že úplně náhodou vy jste klikli na projekt Detoxikuj život anebo na moji osobu. Je to o tom, že vy jste, byť třeba nevědomně, vydali signál, vydali energetický signál, že ve vašem životě se má něco zásadního změnit. A já budu moc šťastná, když u toho budu moc být s vámi, když vám budu moc být v tom nápomocná a budu vás inspirovat k akci. Protože mluvení
bylo opravdu hodně. A textů je na internetu také hodně. Ale takové to, kdy vy si řeknete, ano, tohle je pro mě, tohle zkusím zahodit to svoje rigidní myšlení a jdu do toho, takový ten podnět k té akci, těch opravdu moc není. Takže napište mi do komentářů, jestli do toho jdete se mnou, jestli to vyzkoušíte a jestli tomu dáte těch 5 dní. 5 dní, kdy přestanete od teďka, ne od rána, ne od večera, od teďka, přemítat o tom, co se vám kdy stalo, nepovedlo, co jste zkazili, koho jste zranili, kdo vám ublížil, kdo vám udělal traumatickou zkušenost, kdo se na vás zle podíval, kdo vás fyzicky napadl. Prosím vás, pojďte do toho. Dejte si 5 dní, protože tím nemůžete nic zkazit. Pokud doteď nefungovalo to, co děláte každý den, tak vám to nebude fungovat ani nadále a možná je právě teď ta chvíle, kdy vy to můžete zkusit jinak. A já budu fakt moc šťastná, pokud u toho budu moc být s vámi. A napište mi do komentářů, jak vám to jde. Napište mi, jak postupujete, klidně každý den, ať máte nějaký návyk. Připište tam, jak na tom jste, kolikrát jste se přistihli, že jste třeba 30 minut mysleli na něco, co se stalo, než jste si řekli ne, teďko se snažím to změnit. Kolikrát se vám stalo, že naopak jste to velmi rychle překlopili do toho, co chcete, po čem toužíte, po čem prahnete, za čím jdete. Pojďte do toho se mnou a já doufám, že vám udělám radost, protože pro vás připravuju samozřejmě úplně zdarma obrovský online workshop, kde budeme společně vytvářet tabuli záměrů, tak jak mně to funguje už roky a pevně věřím, že to zafunguje i vám. Takže já se na vás budu těšit, budu se těšit na vaše komentáře, na který průběžně budu odpovídat a zároveň už brzo najdete tady na stránce Detoxikuj život odkaz na online workshop zdarma, kde se sejdeme osobně na 2 hodinky a zkusíme vytvořit něco zázračného, aby ten příští rok pro vás byl naprosto úžasný ve všech směrech. Děkuju, že jste, děkuju, že na sobě chcete pracovat, protože věřím, že jinak byste tady určitě nebyli. A budu moc ráda, když mi napíšete ještě jednou do komentářů, jestli do toho jdete se mnou. Mějte se krásně a přeju vám úžasný zbytek dne, protože neprosperující myšlenky na minulost právě dostaly zákaz vjezdu. Mějte se fajn.